Takže čák bylo, tady je zde Donát za mikrofonem, ale a.k.a. Maser.cz. Chci vás tímto pozdravit z dlouhodobé dovolené, jak bych to nazval, akorát, že tím způsobem, že finanční problémy mi nedovolují standardně natáčet a internet odešel do kytek. Takže podíváme se rychle zběžně na nastavení. Já mám na to celý den, že stáhnem si zvuk, to už jsem si trošku nastavoval, takže to dám na pětku, protože už jsem kousek hrál. Tak hraju to na gamepadu přes X360CE, ovládání grafiky musím stáhnout, jak vidíte, mám toto rozlišení, takže kvalita prostředí, vysoká kvalita, blablabla, jasně, jasně, vysoké kvalita, dobře, rozmazání to nechám, nízké, nízké, nízké. Takže zahájíme novou hru, já vím, že tady vidíte akorát, že tam nic není, to si odmažu, teď klasicky píšu na klávesnici, takže Maseřina je... To už se tam nevejde, bohužel. Dřina. Tyto věci vystřihám, abyste měli co nejlepší zážitek. Bohužel to tak musím udělat, abych docílil nejvyšší kvality a při nejmenší ztrátě. Ta na moje bachyně. Takže se ocitáme na palubě. A my jsme tento námořník, či co to je? Nebo jestli to je okluziv, onskluziv, to úplně jedno. Doufám, že se nebude škubat, jede mi to na 11-10 FPS. Kolísá to jak prasnice před porodem. Natáčím to přes DxStory. Takže uvidíme. K dělům. Támhle máme hlavního hrdinu, zapomněl jsem jeho jméno. Asi je to Myškin. Tak, teď nám to ukazuje. Je to zpomalené, takže budu muset přerušit natáčení. Takže teď už to vypadá, že by to mohlo eventuálně fungovat, akorát, že nevím, čím se běhá. Ano, už to mám. Už vychytávám, chytám do ruky, ano, knipl a teď mi to bude vysvětlovat, jak se střílí z děl. Takže LT, to máte na ovladači, pokud znáte z Xboxu, tak nemusím vysvětlovat, pokračuju. Jo. Jsem si to zkoušel. Enemy, pal. Jo, jedna dole. Můžete se otáčet kamerou, to vidíte sami. Akorát je to velký zmatkový. Jediné, co vám můžu povědět, že teď plavu. Plavu si na moři. Druhý zásah. Jsem úspěšný jako torpédoborec. Tohle bylo vedle oši, ano. Pojď. Puťa. Třetí. Takže 3-1. To je velmi dobrý výsledek. Ou, tamhle se sáhla loď. Don't stop. Dostal kulí-gulí. Co máš nabitý? Co to tam střílíš? Tak čtvrtý zásah. To není moc úspěšný, ale nevadí. Kam střílíte, kde máte dělat? Dělej, já ti sundám. A je dole, nebo není? Tak co je, kouří se tady z vody. Jsou háky. A je dole. Potopím nepřátelský lodě, takže jsem stihnul 4, někdo možná stihnul 5. Dobře, já to ještě stáhnu úplně asi na minimum.
jako jsem si stáhnul kalhoty kvůli této hře, což jsem vám neříkal, ale bohužel to tak je, no. A tak tohle vypnem, kvalita obrazu nízká, bla bla bla, bohužel mě to štve, jinak oficiálně, já nevím, co to plácám, vypnout vygumovanou gumu, a zkusím ještě synchronizaci, teda občas to dělá s ní, no, protože se to nechce dorendrovávat. Takže už je to samozřejmě citelnější. Omlouvám se, mám dřevěný jazyk, zpívá trošku. Ale jump. Dready. To vůbec nevadí, že? Ani křídla nemá. A stejně si užívá, když je ta jeho prdel hnědá. Doufám, že do toho moc neřvu. Jsem vyšel ze cviku. Is it dangerous? Edward. Privateering. Is it dangerous? Wouldn't pay so nice if it weren't. Why not sail with the King's Navy? Earn a proper wage, sail under gentlemen. Sod the Navy's gentlemen. For every shilling I'd earn, the captain gets 600. That's no way to earn a fortune. We don't need a fortune. It's not about need, Caroline. I want food that don't make me sick. I want walls that hold back the wind. I want a decent life. Slušný život. Děti mít. How long would you be gone with A these ruce si privateers? umýt. Takže vám do toho kecat A year, nebudu. I reckon. Two at the most. Two. All right. No more than two. Promise me. Typical. Chalice. Blablabla. Co? Takže jo lidi, já se s váma za chvíli rozloučím. Dostaneme se teda na břeh. O, vážně. Dobře, tak když by to hráli děti, což by neměli, tak je to výhodný. Že jim to ukáže, co mají dělat, ale snad si osaháme. To už držím asi týden. To je jakoby. Nevím, jak je to na klávesnici, ale na klávesnici se mi to blbě hraje. Vždycky Assassin se mi hrál blbě. A, takže jak vidíte, plave má na maximum. Nebo ne? Jo, plave. Dělej. A ještě se podíváme, než to úplně totálně. Na cutscénu. Katy scéna. Katy plechy. Se počural, vidíte? Tyhle bych to nedal tohle. Stislany je úplný blázen. Hej, Far Cry. No, nebudeš chlastat, frajere. Was it good for you as well? Yes. Havana. I must get to Havana. Well, I'll just build us another ship, will I? I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best? 100 escudos. Dej si. Keep talking. Will you or won't you? Pardon, omlouvám se, že se to takhle divně laguje. Zvuk je zpožděný. Vidíš, to máš místo flašky. Víš, tak to je jenom prévko. Třeba kakat bolí ho břiško.
I'm on to you, Snixby. A jednu výhodu to má, že se to můžete přečíst dříve. Takže jo. Najdem assassina, ale až v příštím partiku. Takže já se s váma loučím a doufám, že se vám úvod líbil. Mně se osobně námořní bitva dostatečně líbila, i když nejsem plavec, ale to je fuk. Takže AKA Maser.cz Alliance 12, Maserina je 13. Čauky lidi a komentujte, jak se projevte.